Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Rise of the Tomb Raider. No a my můžeme rovnou pokračovat. Tak jo, dostaneme se teda za tuhletu zeď. A co pak tady máme? Něco dole? Vypadá to, že budeme muset jít přímo tadyhle. Tak, fajn, hezky to tady omrkneme. Nějaká ta voda, tak tadyhle nahoru. A je tady někdo? Vypadá to, že je to tu zatím čistý. There it is. Maybe I can unblock it from here. The catacombs. We'll be safe. Tak, dobře. Some kind of armory. This should do it. No vyra, máme granátový šípy, tak to se rozhodně hodit bude. Ještě tadyhle sebereme nějaký granáty, je cool, že postupem hry vlastně dostáváte tadyhle ty nový věcičky, tyhle ty vymoženosti, protože potom vlastně ta hra pořád přichází s něčím novým a máte motivaci to hrát dál a dál a baví vás to, což je rozhodně cool a Tomb Raider se v tomhletom vede vážně skvěle. Tak jako tak, tady bychom měli jít a počkat, máme jít, sakra, kde máme jít teďka? Zpátky nahoru? Nebo to tady máme nějak odpálit či něco? Sakra, já nevím, jako tadyhle se zatím dostat nedá, takže bychom to měli odpálit. Odpálit tím, tou výbušninou, ale kruci. Tak, jo, jasný, takhle. Get clear of the door. No vyra. Thank you, Lara. They'll be safe in the catacombs for now. I know you seek the divine source, but my people will die to protect it. Your people are already dying. You can't protect it forever. We've lasted this long. But for now, I'm glad to have you as an ally. They're converging on the tower. We still got people there. Get the others to safety. They'll need you. Tak jo, tohle bychom zvládli, dostali jsme je ven a ani jsme nemuseli tadyhle nějako složitě vymýšlet cestu, prostě jsme tam jenom naběhli, odstřelili jsme teda tu bariéru a jsme zde. Tak fajn, ještě se bereme nějaký cenný zkušenosti, tadyhle máme další knížku, tak dobrý a samozřejmě i kemp. Tak, tadyhle dole nic, dobře, takže se podíváme, jestli máme možnost si něco vylepšit tadyhle, maximálně něco, co se týče zbraní. O, vydá, tadyhle máme nějakou kruci, že bychom zkusili tuhletu. Jo, tohle to asi zkusíme. Tohle to ne. Já si myslím, že tuhletu rozhodně můžeme zkusit. Akorát teda ty upgradey, jo, máme to i na tuhletu. Kapacita munice. Nevím, sakra, jestli nechci investovat ještě do tady týhletý. Jo, já si investuji ještě do tady. Do tady týhletý a hodíme si zde tohle. Tak fajn, ale rozhodně nová pistolka se bude hodit. Oblečení asi necháme takový, jaký máme. A můžeme teda buď rovnou pokračovat. To se dostaneme někde tadyhle. S tím, že jsem se chtěl ještě podívat na jednu věc a to takovou, že kdybychom chtěli použít fast travel, jo, tak můžeme jít i tadyhle.
No, hele, já bych se zašel podívat v dnešní epizodce na nějaký ty hrobky, který teda nevím, ale jestli máme momentálně přístupný, kruci. Možná když už se teda přesuneme do té destinace, že by nám to mělo ukázat, ale... nejsem si jistý, že bychom to zkusili, akorát teda nevím, do jaký první. Možná bych to zkusil hnedka tadyhle brát postupně, takže bych se podíval tadyhle. Takže se přesuneme semka a uvidíme, co budeme mít k dispozici. Tak, fajn, jsme tu a já jsem se chtěl podívat, jo, je tady nějaká hrobka. Přímo tadyhle? Máme jít tadyhle, nebo kde vede ta hrobka přesně? Někde tamhle. Jo, takže tadyhle by měla být nějaká hrobka. Hele, já bych se tam šel podívat. Uvidíme, co to bude zač. Tak, hezky tadyhle. No vidá, plus tady ještě najdeme nějaký další věci. Máme tu dvouhlavňovku, asi se dá místo toho teďka šípy, protože ty se budou hodit. No a v dnešní epizodě nevím, já bych asi prošel možná nějaký ty hrobky. Mohl jsem to říct hnedka na začátku, pokud někteří z vás čekáte jenom na ten samostatný příběh a tak dále, ale... no. Říkám to až teď teda, takže... když tak můžete tuhle epizodu skipnout, protože... No, nejsem si jistý, ale myslím si, že na další hlavní dějovou část nepůjdeme. Teda alespoň myslím zatím. Tak a jsme někde tadyhle, no tak tohle bude teda pěkně nebezpečný sjezd. No vidá, já jsem myslel, že tam budeme muset jumpnout ještě na nějakou tu zeď, ale vypadá to, že ne? Že jsme hnedka tadyhle a jak se tadyhle vypadá? Dost zajímavě, akorát teda nevím, kde přesně to. Počkej, jak já tady? Jo, já to budu muset, já si tady budu muset dát dlano, přemístit se na tu druhou stranu. Protože tadyhle se nikde nevytáhnu nahoru. Tak fajn, Laro, budeme to muset takhle prozkoumat. Jsem zvědavej teda, co tady bude za hrobka. Tak, kde to jsme? Tohle vypadá zajímavě. Kruci. Tak, najdeme tu určitě spoustu nějakých věciček. No, ale když spoustu asi ne, protože je to tu docela opuštěný. Tak, co, kam teďka? Tady jsme se dostali... přes tu vodu. Takže by to chtělo najít ještě nějakou tu cestu. No, jenže jak se dostaneme dál, sakra. Tadyhle nic, takže to bude asi chtít vylíz někde zde. Jasně, že jo. Tak, fajn, tadyhle, dokonce tady máme i ohníček. Což je super, takže to asi jenom takhle pro jistotu. No, jsem zvědavej. Tak, co pak tady máme? máme tady... máme tady loďku. Loďku, kterou si můžeme sakra přitáhnout. A nebo úplně ne, kruci, tak počkat, zkusíme ji přitáhnout tadyhle. Tak, nádhera. Jo, a naskočíme na ní s tím, že... co teďka? Tak, můžeme se zkusit nechat hezky plavit tadyhle po proudu. Tak, je tohle to ruplo. Tak, dobrý. A já už tady asi přeskočím na tu druhou část. Počkat, tamhle je něco, tadyhle je taky. A kruci, ta loďka se utrhla, tak to nevím, jestli byl zrovna úplně ten nejlepší nápad. Tadyhle je taky něco. Jo, tadyhle je taky loďka.
Tak. Dobrý, wow, počkat. Tohle to není úplně nejlepší. Zvedneme se. Nádhera, tak tohle bylo těsný. Sakra, už jsem myslel, že tam slítneme do té vody, jak to bylo nahnutý. Tak jako tak, dostali jsme se aspoň semka. Nádhera. Tak, fajn, co tady máme, ještě nějakou truhličku, to vždycky rád vidím. Tak, skvělý, a jo, my jsme už tadyhle, paráda. Tak, tohle to máme, tuhle tu hrobku máme splněnou. No tak jo, to je super. Tak. Jasný, aha, dobrý, takže nám to odhalí nějaký ty slabiny. Dobře. Tak, tadyhle jsme našli dokonce ještě nějaký ten, o, vydá, nějaký pohár, nějaký kalich. Ale chtěl jsem říct, že jsme našli ještě nějakou minci, tohle máme plno. Nevím teda, jak jsme na tom s tím, kruce, jak já se podívám na ty. Jo, tadyhle. Nejsem si jistý, kolik jich můžeme mít, ale máme asi plno, že jo. Tak jo. Takže tady asi nic, necháme si ty výbušný. Takže tadyhle bychom to měli, akorát jak se dostaneme zpátky, sakra. Tadyhle je samozřejmě nějaká cesta, ale já bych se potřeboval dostat. No, tadyhle máme loďku. Počkat. Máme tady loďku, na kterou můžeme skočit. Tak, s tím, že se můžeme přisunout semka. Tak, dobrý Laro, zase opatrně. Skočíme sem. No, ten proud by nás stáhl. Ještě tadyhle máme něco, sakra, bych to málem minul. Tadyhle jsem se vůbec nedíval. No, vydá. Tak, ale co teďka? Počkat, potřebujeme ještě... potřebujeme ještě nějakou tu loďku na ten návrat. Je tam ještě nějaká? Kruci, já jsem tu loďku ztratil a teďka... No, ještě tadyhle je jedna. Dobře. Tak, sakra, akorát přisunout to teda úplně nejde. Přisunout to nejde, takže to zkusíme pomocí tohle. Dobrý, už to jede k nám. Tak jo, vylezeme nahoru. A vypadá to, že tady můžeme rovnou vejít. Super, to jsem myslel, že bude o něco složitější, že nás to nějak stáhne. A štěstí teda ne. Tak, dobře. A můžeme se přesunout teda rovnou někde dál. Máme nějaký skill point, ale ten si aktivujeme až potom. A přesuneme se už na tadyhle někde. Tak, dobře. Mrkneme na mapku, jak to tadyhle vypadá. Tadyhle je... ještě nějakej... Co to tadyhle je, ha? Počkat, já si tady vezmu ještě ty součástky, když už tu teda jsem. Tak, dřeva máme plno, ale...
Kde nám to ukazuje? Někde tamhle. To je nějaký vedlejšák, či co? Sakra, nejsem si jistý, ale máme jít někde tadyhle, že jo? Kdo ví, možná to je nějaký vedlejšák. Máme tadyhle ještě něco udělat? Ne, ale to je spíš někde... Sakra, nevím, nalevo? Nejsem si jistý, tak jako tak, je tady ještě nějaká hrobka, tadyhle. No tak fajn, zjistil jsem teda, že k téhletý hrobce se asi zatím dostat nemůžeme, takže jsem tady vybral něco trošičku blíž. No a teďka bychom měli jít tadyhle nahoru, takže uvidíme, jestli to půjde a... Kruci, tadyhle se asi úplně nedostaneme, že jo? Takže bychom to vylezli zde. Ne, tohle to taky nepůjde, kruci, kde já se to potřebuju dostat? A tadyhle to bude chtít asi vymyslet nějakou cestu, jak se dostat až tamhle, jasný. Tak jo, zkusíme to vylíst tadyhle. Po tom žebříku nahoru. A uvidíme, jestli tadyhle bude nějaká cesta dál, jasný. Teďka tady. A leda, že bychom to tu nějak přeskočili. Počkat, vede tady nějaké schodiště, nějaká cesta či něco? Vypadá to, že tohle to by mohlo být právě směřovaný. Tak, nějaký terčík, sakra, jsem netrefil ten střed. Ale vypadá to, že nakonec to vyšlo, tak jo. Jdeme dál. A co tadyhle? A tohle to mi nepomůže, buď teda musím být přímo u toho. Jo, takhle. Tadyhle skočíme na druhou stranu, tamhle vidím další terč. A tady bychom teoreticky mohli jít dál, ale... Sakra, taky tady nevidím momentálně žádnou cestu. No, alespoň se mrkneme, co tady měli. Ještě tadyhle nějaký průchod, tak uvidíme, třeba nám to pomůže se někam dostat. Tak, je tady někdo? No, zatím to vypadá, že je to čistý. Tak, fajn. Půjdeme hezky semka. Tak, skvělý, a vypadá to, že se čím dál... Blíž dostáváme k té hrobce. No tak jo, tohle to vypadá. Že by mohlo být ono. Tak, co pak to tady máme? Nějaký mince. Tady se můžeme dostat teda ještě dál. Tak, to jsme teda opět v nějaký jeskyni. Pěkně temný. No, tohle to asi bude, hádám, ještě zábava. Tak, fajn. Astonishing. His architecture predates the rise of Eastern Orthodoxy. Tohle to si vezmu. Tak, dobře, ale co teďka? To je sice cool, že jsme se dostali sem. No, uvidíme, co tady najdeme. Tak, tadyhle je další... No, pravděpodobně prostě cesta dál. Tak, tohle to máme, tohle to si vezmu a co je zde? No, tak jo. Vypadá to, že to jsou další houbičky plus mince teda ne, plus něco na vykopání, nějaký ty suroviny. Ale co teďka? Tak, tadyhle můžu jít na, jo, pravděpodobně se budu muset dostat tamhle nahoru. Tadyhle je taky něco. Jo, jasný, tohle to budeme muset spojit.
Tak to rovnou zkusíme, skvělý. A tadyhle teda ještě něco s tímhletím. Jo, tohle to asi bude chtít. Tohle to bude chtít potlačit tadyhle. Tadyhle semka. Tak dál už to nepotlačíme, nebo co? Počkat, zkusíme to ještě z druhé strany. No, tyhle ty hrobky, to zase bude něco. Ale vypadá to, že ne, kruci. Že už to nemůžeme potlačit dál. No, tak to je skvělý, jenže co teďka? A tadyhle máme něco. Což teda moc dobře nefunguje. Jo, takhle. Jasný. S tím, že tohle to spojíme s tímhle a... Počkat, teďka se teda potřebujeme nějako... Jo, tohle to nám bude sloužit jako cesta, jasný. S tím, že... Ne, tady tohle nepůjde, já budu potřebovat dostat ten výtah dolů. Což mi umožní tohleto. Ne, to mi neumožní ten výtah. Nebo počkat. Já to už to můžu jenom přeskákat tadyhle? Aha, počkat, takže... Já už tady, mi už tady bude stačit jenom... Hezky přeskočit. A dostanu se tam. No, zatím to teda vypadá, že by to tak jít mohlo. Ale... Támhle jsem se jaksi nemohl dostat, kruci, nevím, jestli to ne... Nebude o něco složitější, akorát možná jsem blbě skočil, sakra. Já si myslím, že tadyhle to máme spojený dobře, počkat, zkusíme to ještě jednou. Ale myslím si, že by to mělo nějako takhle fungovat. Takže počkat znova, tadyhle to skočíme. Možná to bude chtít jenom lepší načasování. Tak. Tadyhle to nevyšlo. Dobrý, a teďka... Jasný, chtělo to jenom prostě... Lepší skok, to bylo celý. Tak, a jsme nahoře. Dobrý, tak jo? Tohle to by bylo. Tak, ještě tadyhle nějaký houbičky, bla bla bla. A to, pro co tu vlastně celou dobu jdeme. An old codex looks to be a treatise on the connection between the body and the mind. Tak, jasný. Tak jo. Tohle bychom měli. Takže můžeme hezky si jet dolů, najít nějaký ten. Najít nějaký ten ohníček a přesunout se opět dál. Tak a dál se přesuneme. Jo, můžeme se tady rovnou něco vylepšit. Což bych asi... Asi bych šel do toho luku. A vylepšil bych si tohleto. Tak, plus můžeme ještě vylepšit útočnou pušku, nemůžeme. Dobře. Tak, fajn. Takže tohle to máme a já jsem chtěl ještě použít ten fast travel a najít ještě nějakou další hrobku, takže počkat. Tak jo, takže ta hrobka, ke který jsem chtěl jít, je teda ještě asi nepřístupná, takže jsem se rozhodl pokročit ještě o něco dál v příběhu teda. A jo, budeme se muset dostat tadyhle, takže opatrně, Laro. Tadyhle jsme na tenkým ledě, nebo bych spíše měl říct dřevě. Tak jako tak, snad tam doskočíme. Kruci, doufám, že nám to tadyhle nerupne pod nohama. No, věda, jsme na druhé straně. Tak, skvělý. I need you to get Trinity's attention. Any way you can. Leave it to me. I can do this.
Tak, tadyhle si hodíme zápalný, ne, tohle to bude chtít ty výbušný šípy. Odpálit si hezky cestu. A vydá. Tak, fajno. Tohle to bude opět zajímavý, tak pojďte hoši. Tak, tohle jsme netrefili, ještě jeden tamhle, a ty letíš dolů. Tak, fajn. Sakra, nedostali jsme ho. No, tohle to ještě bude chtít pár dobře mířených střel. Tak, vezmeme tu pistolku, sakra, toho jsem mohl taky sejmout. No tak. Tak, počkat, vystrč hlavu, sakra. On je tadyhle jeden na blízko. Tak, dobrý. Rychle se vyléčíme, hodíme se tadyhle ještě nějaký headshoty. A to bychom snad měli mít pořešený. Tak, tady vyberu všechno, co tady měli u sebe. Ještě nějaký ty třaskaviny, skvělý. Tak, bedna, to si rozhodně nenechám ujít. Tak, otevři to. No, vydá. Jasný. Tak a tadyhle je další cesta. Ještě něco, co bychom mohli vzít, náboje do brokovnice. Dobře. Tak, fajn, jinak můžu to vyrobit tady tyhle ty. Jo, můžu, super. Tak, já si dám, asi si necháme tady tyhle. A jak to vypadá? Ještě jsou tamhle vzadu. Kruci. No dobrý, bereme opět tu pistolku. A jde se na vás, hoši. Tak, skvělý. Tohle by bylo. Ještě někdo, kdo by tady chtěl dělat nějaký problémy, ha? Vypadá to, že... Někde tamhle. Tak, excelentní, pokračujeme dál. Sakra, tadyhle je všude těch nábojů a všechno. No dobrý, bereme asi tadyhle tu útočnou pušku. Sakra, kde je ten sviňák? Tak. Tohle ti úplně nevyšlo, co? Tak, dobrý, sakra, ještě že jsem minul tadyhle tu střelu. Tak fajn, ale tadyhle ty už bych teda mít nemusel. Tak jo, kruci. Tak počkat. Dobijeme si munici, jeden náboj, to je skvělý. Tak, ty seš dole. Pro jistotu to tady ještě hezky zkontrolujeme, tak ukaž se mi. Tak jo, úsměv. Dobrý, tohle to si všechno poberu. Přece jenom kdyby náhodou. Tak, na zmatení pozornosti. Tak, tady tenhle ten tu byl ještě sviňák. Doufám, že mi tadyhle neodpálej ten barel přímo před nosem, ale... No, zatím to vypadá, že na to vůbec nebudou mít čas. Tak, tohle to jsou naši a pálí na tuhle tu stranu. Jacob, it looks like we've got the upper hand. Good work. Those choppers should be in range soon. They're here. Lara, are you there? Trinity is swarming the tower. We're trapped in the catacombs beneath. Damn! Just hold on. I'm on my way. Tak, skvělý. A pokračujeme dál. Tak, jeden dole, druhý, třetí. Tak, Joši. Tak se mi líbíte. Tak, tebe jsme sejmuli a ještě tadyhle je někdo obrněný. Sakra, nějaký lahve či něco. Tyhle ty hádám asi nevezmeme, co? Sakra. Tak, buď teda na něho použijeme ten výbušný šíp, a nebo tadyhle máme lahvičku. Tak jo, kámo, chytej.
Dobrý. Tohle by vyšlo. Na téhle ty s tím štítem, tohle to platí. Vážně krásně. Tak, všechno tadyhle, tohleto nezbytný poberu. Tadyhle už nic nepotřebujeme. No vida. You're damn right I am. Hold this position. Advancing, cover me. Tak už věděj. S kama pálíme, co? Tak jo, tohle to už mi nevyšlo. Dobrý. Tak jo, sakra s tou pistolkou. No, nevím, nevím, radši si vezmu tu pušku. A vyřešíme tady hezky. Na jistotu. Tak jo, kruci. Ty se mi ukáž. Dobrý, další dole. Tak jo, ukážete se mi ještě, nebo ne? No, vypadá to, že tenhle ten jo, tenhle ten taky. A to by tak nějak bylo. Kruci, anebo taky ne. A sakra. Tak jo, teďka by to chtělo sehnat nějaký lahvičky, nebo minimálně teda... O, zápalný šípy. Tak, počká, tohle to jsem teda zrovna úplně nedomyslel. Co třeba... Jo, tady tyhle ty. Co třeba tyhle ty šípy, ty by mohly fungovat. Tak, fajn, sakra, proč to? Jo, jasný. Já to celou dobu střílel. Trošku jinak, než jsem tam myslel. I fear this battle is far from over. Will you tell me more about this place? You've earned that much. Come with me. In ancient times, our prophet brought the divine source to this valley. My ancestors built Katesh to protect it from the outside world. To what end? What is the divine source, Jacob? An artifact from a time long forgotten. We believe it holds a fragment of God's soul. Legend tells us those who beheld the source were granted immortality. But others have always been drawn here, seeking its power. Trinity. Yes. They seek to spread their darkness across the world. With the source, their soldiers would be unstoppable. Then help me find it before they do. This is not your burden. Of course it is. My father died for this. You can't fill the emptiness inside you, Lara. You can only set it free. I'm gonna find it. With or without you. Wait, Sophia, let me go. I have to do what I can. You spilt blood for us. I want to help. You know where the Atlas is? The cathedral, in the archives below. But we won't follow you there. Why? What will I find? There are others. The deathless ones. They will kill any who trespass. My father believes they will stop Trinity. I can't take that chance. I know. Here, take this. It will help you reach the cathedral.
No, tak jo. Pro dnešek by to bylo asi tak všechno. Takže já vám děkuji za sledování, doufám, že se vám tady tahleta epizodka líbila, no a pro dnešek už by to bylo asi tak všechno, ještě otestujeme teda tady tohleto, akorát jak to má fungovat, jasný, jsme ve vzduchu, tak to stiskneme a přemístíme se tadyhle na tu druhou část, tak jo? Pro dnešek, jak říkám, už to bude tak všechno, takže díky moc. No a příště budeme pokračovat, ještě bych se možná mrkl na nějakou tu hrobku, která byla tadyhle, myslím si, že tadyhle na tu, protože na tady tuhletu jsme právě potřebovali tady tohleto vybavení. No a jo, pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.